Podtrženo, sečteno a Petr Holec. Dobrý den, mistře. Dobrý den, mistře. Nálada dobrá na palubě. No tak máme situaci perfektní, ne? V Česku, tak já mám radost. V Česku, jo. Česku. Tak jdeme na to, protože spousty věcí jsem viděl v médiích a těším se na vaše komentáře. Plexi ve sněmovně zachytí velké kapénky, aerosol nezastaví. Říkáš Ždímal. To je geniální. Aerosol, Ždímal, to je fakt, začíná to být legrace, ne? To je kvůli tomu, panu tomu. No, jo, poslanci Volnému. Ale já, jako mně se líbí plexisklo, že to končí plexisklem, takže bude vlastně ve sněmovně taková mini zoo ve větší zoo, protože zoo, teda sněmovna, to je takový zoo 200 exotických tvorů, ne? No to přece nic neřeší, to plexi, ne? No jasně, ale nezachytíte na aerosol, já nevím, jak se vlastně z nás dostává aerosol. Nebo si musíte stoupnout na to plexi a vypustit aerosol. No ale, a... Ale jenom jsem ještě k tomu plexi. Mě napadlo dobře, tak jako, když už to řešíme teď teda, když už jako to izolujeme tu sněmovnu tím plexisklem, proč neizolovat i ten pultík, jo, řečnický, protože já si myslím, že tam uniká víc toxického aerosolu, než z těch lavic jenom. A představte si třeba Kalouska, když tam čte 8 hodin směrnice evropský, aby zablokoval sněmovnu. Já si myslím, že tím plexisklem by ho to moc nebavilo. A ten už dočetl. Ten už dočítá. To je pravda, ten už dočetl. Tak možná, já nevím. On už jde kampaň. Tak Ferry. Třeba Ferry. Pan Ferry, no. Pan Ferry. Ten má taky jako našlápnuto, že teď ten Ferry, že bude slavný. I když on na to nemá, myslím, moc čas, jako těch 8 hodin, že nedá, protože on se věnuje tomu svému Instagramu, kde má těch milion followerů, tak já myslím na tu sněmovnu, že tak dá 7,5 maximálně, ale 8, že nedá. Představte si, co by se stalo, kdyby před těma volbama on ten Ferry tutovku opustil. Jak by se to složilo během minuty? Já myslím, že by měli rovnou radost, hlavně v pražský ODS, že nemají na kandidáce Ferryho. To by se jim ulevilo. No a prosím vás, je to všechno kvůli Volnému a tomu panu Bojko? Já myslím, že tyhle ty dva dokázali prostě úplně zázrační věci. To vidíte, jako když v jednom Volném bouchnou saze a začne bojovat toho znovu zvolení, tak co se děje prostě? No ale já jsem sledoval na tom na Facebooku, že on má strašně moc teď jako těch sledujících a on tam promlouvá i s tím panem Bojkem. Takže spolu, jo, dva kazatelé takový, jedou, jo, kněží. Ale jako co naplat prostě, ten Flákanec mu udělal reklamu za několik milionů. To je z mrtvých stání, co? Flákanec. To je, paráda. To je. Ale já nevím, jestli ten aerosol nějak, on přeci honil nějak to letadlo nad Brnem, to DHL, co tam kroužilo, a mu říkali, tam sprejuje Brno koronavirem. Tak jestli káže o tomhle s Bojkem, tak já bych se zkusil připojit, mě by to zajímalo. A s tím letadlem to fakt je vtipný, ale... No. Tak to se stane, když vám, jak se říká, hrábne. Spisovně. Myslíte? Já si spíš myslím, že mu to někdo poslal. Víte, a jak on jako je teď v tom Eiferu, tak kolikrát, jako, jak jste v Eiferu, tak nepřemýšlíte moc. Jestli to letadlo neřídil Bojko, ne? To... Jistý, že to teda je velmi vtipná historka s letadlem. No a víte, kdo na tom vydělá? Na tom Volném? Na Volném? Já si myslím, že jako vždycky Tomio Okamura. Jo, přesně tak. Já jsem totiž udělal analýzu. Jo? Jo. Protože on se vlastně vedle toho Volného Okamura stává jakoby přijatelnější. Ale vedle Volného v podstatě vypadá každý jako příčetnej teď, jo? Nechtěl jsem to ale říct. Já to, ale pozor, Tomio Okamura, já bych ho, ale nejenom Volný. Já Tomio Okamuru pozoru už poslední půl rok. A je tam velká změna. Já myslím, že jako změna příčetnosti... Že ubral, jo? Ubral hodně. Já myslím, že si uvědomil, že příští vláda, jako, že může on hrát fakt důležitou roli. Jo? Tak to se nedá zastavit už asi, no. Hlavně si, všichni kolem něj jsou skoro v úpadku, kromě Pirátů a... Tomio Okamura. Ještě u něj platí to, že jeho často ty průzkumy podhodnocují. Na rozdíl od některých jiných, který naopak nadhodnocují. No co si myslíte o tom, že pořád neboduje ta trikolora? To už je konec, ne? Já si myslím, že jo, no. A teď se spojili se Svobodnýma. Tak to mají plus 0,7%, tak už se blížej. No co zatím čtete, prosím vás, já to pořád si neumím vysvětlit. Zatím spojením?
No tak potřebujete maximalizovat zisk, když máte, když vám chybí nějaký 2-3% ke sněmovně, tak Svobodní třeba dělali někdy 1,5% měli posledně. Klidně 3 udělali, že jo? To už je dost, no. To už je síla, ne? To už je síla, no. No ale teď jsem viděl toho pana předsedu Svobodných na demonstraci s Amplionem. Tak on neměl roušku. Neříkejte, že měl místo respirátoru měl Amplion. On měl místo respirátoru Amplion a... Zaklekli na něj? Já nevím, já jsem to vypnul a říkal jsem si, tím pro mě celá Trikolora se Svobodnýma skončila. Já se přiznám, já nevím, jak se jmenuje, kdo děje. Já nevím, kdo šéfuje Svobodný muž. On se jmenuje pan Vondráček. Dobře. Že to byl další Vondráček přijít, to by byly 3 Vondráčkové ve sněmovně přijít. No, to je teď, já myslím, že by to ten Vondráček mohl s Volným dát dohromady. To... Jeden Amplion. Poizolovaný plexisklem. Vondráček, jo? Volný. Jak by to krásně šlo dohromady. To byla dobrá trojka. No. Tak jo, jedeme dál. Toto je vážný. Pane Holče. Já se nesměju. Neslehčujte ty věci. Ne. Vy víte, jak dopadáte, když zlehčujete věci. A hlavně netykat. Tak průmysl byl několik hodin před zavřením, řekl Havlíček. A to prý bylo v neděli. No už to vypadalo, že zavřou. A zaklekli na Babiše ostatní. A on to nechal jet. No on to ale hlavně chtěl zavřít přeci ČSSD a šéf odboru Středula. Babiš už prý taky byl u toho. Ale já si hlavně, a ČSSD, ona vždycky s něčím přijde a pak začne couvat. A mě pak pobavilo, když oni najednou přišli, že by průmysl jel ve svátečním provozu. Já jsem... Co to je? Mají sváteční oblečení. To nikdo neví, ale já jsem si pak říkal, že se inspirou asi pracovním procesem v Lidovém domě. Tam si myslím, že už je několik let taky sváteční provoz, jak to vypadá podle výsledků strany. Takže by i náš průmysl na sváteční provoz. A říkal jsem si mimochodem, z čeho to chtějí všechno platit, když aspoň průmysl jako generuje nějakou tvorbu jako HDP a daně. No jo. No z čeho? Z nás? Na dluh, na futro se tomu říkalo, ne? Jo. A já myslím, na tohle to už žádný futro sebevětší nestačí. Tam dosekáváme. Ale já, mimochodem, víte, ale říkal jsem si, odbory, průmysl? Kdo platí odbory, kdo platí výplatu Středulovi? Já ne, a vy si myslím, že taky ne. Ale myslím, že to platí hodně ve fabrikách lidi, že jsou ještě zbývají ty poslední členové odboru. A on by jim to zavřel taky teda. No, mimochodem, ten Havlíček, pan Havlíček, jo, byl paní Jilkové včera, natáčíme v pátek, včera byl čtvrtek, neviděl jste? Přežil to. To je vždycky první otázka po pořadu. Přežil to, ale on mluví na autopilot. Já už jsem ho odhalil. On nemůže skončit? No, on má nasazený ty... A to je, když je člověk ve velkém stresu, asi to tak je, ale jenom zapne a spustí. A on vlastně, z něho se stal mluvčí. Tak on je vlastně ovčáček Babišu. Jo, a vypnul ho někdo tam? Dovona na vás začne ječet, tak to vypne. Jo, tak se to vypne samo. A nebo tam jívej kukačky. To víte. Jo. Kdo tady kuká? To je fantastický pořád, ale to je... Kdo tady má ty kukačkovi hodně říkala? Já doufám, jako kdyby jednou, nedej Bůh, končila třeba ČT, jako kdyby někdo chtěl vypnout, tak já doufám, že minimálně tenhle pořad zůstane. Že pojede dál. Přežije všechny režimy. Ale já se na to dívám prostě. Ale každý máme něco doma, jako v soukromí děláme. To tak je. A já na tom miluju ty šroubované věty. Řekl byste někdy větu, o tom diskutovat budou? To je paráda, ale Já si pořád říkám, že správně o tom budou diskutovat. Nebudou o tom diskutovat. Aha. A to řekl Jilková nebo... To nebo... říká každý díl. O tom diskutovat budou. Ale jo, tak to je... Já myslím, že ale trošku vykrádá někoho, svého kolegu. A o jakých tématech se bude mluvit po dnešních, víte po čem? Po otázkách pana M. No jo, no. Tak to jsme odbočili. Pardon ještě, vy byste taky mohl začínat tady vždycky. A o jakých tématech se bude... Tak já nemám takovouhle fantazii na ty... Máme víc diváků v něco aspoň? Jakože určovou agendu myslíte, jo? Tak se tomu říká. A všiml jste si, že už několik měsíců a let agendu, i tu politickou, tady v této zemi nastoluje Blesk?
Jasně. Kdo jiný? No, kdo jiný? Tak Bulvár vždycky nastavuje agendu. Jako fakt, hlavně. Jo? No, jasně. Byli na tom, na Vyšehradě, Cvak, byli na Slavii, Cvak. Helejte, já vám něco řeknu. Já jsem veterán jako reportér sjezdů politických partají. To je vždycky, to je fakt žánr, já to miluju. Tam to vidíte jako. To jenom přijdete do toho sálu a vidíte ty delegáty, nemusíte si poslechnout jediný slovo a víte, jaká partaj to je, ne? Co vás jako od nich tak může čekat. A vždycky, když se sjeli ty delegáti, a to včetně jako nejen nějaký socani a to, ale slavná Topka prostě a ODSka, všichni ráno četli Blesk, co vlastně Blesk jak referuje o jejich sjezdu. Fakt, jo. Jo, jasně. Takže Blesk. Takže ne Moravec, ale dokonce Blesk. Ani respekt, ne? Jak? Ani respekt. Respekt? Znáte to? No, já jsem myslel, že to zavřel už potom agentovi. Možná jo. Ale je to ten časopis, jak říkali, že přijel agent... Že někdo přivez Ricin do Česka. Že přivez novičok dokonce, nebo nevím, co tam bylo. Něco. Nějaký no, jed. Tak po takovéhle botě už nemůže nikdo věřit, ne? Nebo já nevím, jak to chodí. Já vám řeknu, jak to chodí. Ten, kdo to celý způsobil, slavný investigativní reportér Kundra. Kundra, ano. Tak toho si teď pozval jako experta na Rusko do DVTV, aby osvětlil, jak to vlastně prezident bylo. Jak to prezident Miloš Zeman vlastně teď myslí s tím Ruskem. A já se obávám, že nás čeká další Ricin. Tenhle ten reportér, ano. Co psal tady tu fake news všech dob, ano. Největší, a on nechodí kanálama? Nechodí DVTV. Ty vole, no tak to... Takhle se to dělá. No to koukám. Jedeme dál. Ex-ministr Vojtěch je v čele představenstva krajské zdravotní. Jeho předchůdce tvrdí, že musel skončit kvůli podivné smlouvě. Prosím, já tady nechci být lacinej. Je to současná fotka, neděje se tomu člověku něco špatného? Podívejte se na něj. Já kdyby mě udělali nějakým velkým šéfem, podívejte... Tak on je to smutný není, muž. Je to smutný muž? Od podstaty. Teď je to mladý zpěvák, ne? Jako tak by měl být veselý. Co tak tohle to je, jako? U Jana Krause zpíval a zpíval dobře. No, tak se pojďte na tohle. Tohle je My Way. Zaspívejte My Way. Já umím zpívat, no. Vidíte, a kritizujete pana Vojtěcha. A pojďte se, jak jsem veselý na rozdíl od něj, nejsem žádný šéf. Tak no, já tak se bojím... starosti, ještě dobře, pořád dobře, doznívá dobře. Ten koronavirus. Jo, že, jo. Jo. No ale ono se mluvilo o Finsku. To nepadlo, mě jenom napadlo, jestli to bude řídit i to představenstvo z Finska, jako přes Zoom nebo... No ale už se dlouho nemluvilo o Finsku. Ale já myslím, že to trvá, ne? Trvá, jo. Já si myslím, že jo. Neslyšel jsem, že ne. A proto jsem chtěl říct, Finsko je taková veselá, pozitivní země, ne? Tak proč se tváří takhle? Já kdybych se chystal do Finska, tak se směju. Jo, to by strašná non zima. Stop. Ale víte co, třeba je smutný z toho, říká si, teď je zamýšlený, říká si, tam je taková zima v tom Finsku, já si budu muset koupit svetr. Je to možný, ale co je jistý, je, že on se prý v těch zdravotnických věcech orientuje, tak on to tam třeba postaví na nohy. A orientuje vůbec, on nebyl vůbec špatný ministr zdravotnictví mimochodem. Fakt jo. No jasně, on se snažil fakt o modernizaci toho systému. Protože je to mladý člověk a... Vy tomu nerozumíte? Já rozumím všemu. To jsem si všiml. Tak můžeme netýt na něco jiného. Ale on byl prostě minister do pohody, že jo? Babyface do pohody. Babyface. Přišla... Tady je trošku smutná babyface, ale býval veselější babyface. Tak přišel koronáč... Já jsem taky babyface. Jste pořád. Jo? Jste doživotní babyface. Forever. Tak jedeme dál. Zeman rozjel hru za Sputnik a odchod ministrů. Testuje Babišovu i Hamáčkovu trpělivost. Na Slovensku říkají trpezlivost. Hele, tuhle fotku už radši nebudu komentovat. To je babyface. Dobře. Ale ne, tak to je prostě starý moudrý muž. Jasně. Já si říkám ale asi máte, jak... Ale podívejte na roušce, já to nesnáším. Když se na roušku cokoliv, že někdo má napsaný, já nevím, ČSSD, nebo cokoliv, nebo jméno firmy nějaké, já mám takový pocit, jak když si na sádru třeba někdo na ruce na zlomenou, se napíše, ale mě to nějak vadí. Tak to už jako vám zlehčování nějakého. Jo, ale víte co, já si teď říkám znak. S tímhletím, jak asi teď vypadají ty
Nemyslím s tím... Promiňte, to není státní znak, to je prezidentská... Nějaká ta, ne, standarda. No, tam je asi napsaný pravda a láska, možná to máme rozmazaný. Jo, no. A do toho... Vypadá to tady na pravdu a lásku, a do toho ne? To chrchlá. Ale já si tak říkám, jak asi vypadají ty osamělý spirituální dny prezidenta Zemana v Lánech. Prostě ráno ho přijde zbudit komorník, pak nastoupí doktoři, že jo, podají mu ty léky, napíchají ho, pak ho odnesou na snídani a já si myslím, že tam si řekne, co vyvedeme dneska. No já myslím, že to vidíte moc tragicky. Ale počkejte, a tak si řekne, co kdyby jsme zkus odvolali nebo ukončili pár ministrů. Ale Miloš Zeman vždycky byl před ostatníma o jeden nebo dva kroky napřed, protože má strategické myšlení. A ne strategické myšlení, že v rámci jako věcný, v rámci toho, co, že se dokáže předpovídat, co vlastně ten protivník může udělat v rámci svých pravomocí nebo institucionálních možností země, ale i nějaký jako emotivní výbavy, jak asi zareaguje lidsky. To vždycky byla jeho strašně silná zbraň a tím dokázal vlastně porážet soupeře, protože oni prostě tuhletu kombinaci neměli. Ale teď, čeho on docílí tím, co udělal v současné chvíli, když s tímhletím vytáhne na premiéra Babiše, tak ho manévroval do takové pozice, že prostě možná by to udělal Sobotka, ale říkám vám, že člověk jako Babiš se takhle ponížit nechá. Takže on vlastně si myslím, že tím, co udělal, tak dosáhne opačného efektu, že toho Blatného zachrání. Takže poprvé narazil Zeman? Já si myslím, že se netrefil, že to neodhad. Prostě takhle udělal takovýhle nátlak v takovýhle situaci na premiéra, tak si myslím, že to přehnal, že to neodhad. A že se prostě premiér, že si teď, i kdyby chtěl Blatného odvolat, víte, slyšel jste v České televizi, jeden moderátor říkal, mám spekulace, že do dvou týdnů odvolají ministra Blatného. Je 5 týdnů a ještě se to nestalo, ale samozřejmě, že premiér Babiš není úplně... To bude brzo 9 TV. že premiér Babiš není úplně spokojený s Blatným, pár chyb udělal, ale já myslím, že teď ho Zeman možná zachrání. A já jsem taky nejsem spokojený. Ale já myslím, že teď ho... Já jsem při Milošovi. Tak máte ho tady vedle sebe, teď jste při Milošovi. Teda při Milošovi. Teď jsem udělal chybu. Že panu Zemanovi. Ne, to... Panovče, tykání je tady zakázané. Ne, jako tykání je futajbl. No, to se nedělá, protože se snižuje důstojnost. No a tak co s tím teď? Já jsem tak jako kolísající střední rolník. Vy fandíte pořád tomu ministrovi zdravotnictví? Já mu nefandím, já říkám, že určitě to mohl mít na kahánku, ale že Zeman teď tím tlakem na jeho odvolání takovýmhle způsobem ho paradoxně možná zachránil. Jo, no já už tam vidím někoho jiného prostě. Já bych ale, jak se říká, aby se vlk nažral, koza zůstala celá, tak možná třeba to odnese jenom Petříček, ne? Říkají se nejrůznější věci, ale tak se zavoláme tomu do toho respektu. Ne? Do respektu Kundrovi, protože jde o ten Sputnik a o Rusko, tak pozvěte ho sem, hele. A dozvíte se všechno. A to ne, zase. My nemůžeme být tady fake news. Si to můžeme dělat srandu jenom. Ale dobře. Víte, co mě ještě zajímá? Představte si, že ten ministr zdravotnictví, on vlastně žádnou ostudu mít nebude, protože nikdo z nás neví, jak vypadá. My jsme ho viděli jenom vždycky v roušce. Skovaný ho za tou rouškou, že? A takže my až ho potkáme na ulici někdy, tak nebudeme moc říct, jako, pane ministře, to bylo špatné. Jo, to je výhoda. Víte, jak ten člověk, viděl jsi to bez roušky někdy? Neviděl, no tak. Já jsem musel googlovat, to ne, tak vemte si, kdyby ho někde vylez bez roušky, tak je konec, ne? Okamžitě je toho plná 168 a je konec. No. Takže vy tady prorokujete, že velký Miloš tuto hru prohraje. Jo, myslím si, že to neodhad. Víte, komu se říká velký s malým? Které dvojici? To je Jinotaj. To není Jinotaj. Nevíte. Protože já řekněte. Si myslím, že to mají v rukou velký s malým. Tak řekněte. No ne, tak to už vám musí taky dojít něco, ne? Hele, mě to trvá. Já si budu muset pak sednout a přemýšlet. Tak si to příště řekne. Nuda, šeť, ješitnost a prázdnota. To je Meghan a Harry.
nejpřeceňovanější pár světa. To byl takový komentář, myslím, že v Reflexu to bylo nebo kde. No, tak tu šeť tam vidím na Harrym, ne? Dokonce. Prosím vás, co si o tom to myslíte? Já hele nejsem fakt odborník na... Já jsem říkal, že rozumím všemu. Nejsem odborník na britskou královskou rodinu. No, oni a... tam obvinili z rasismu. Já vím. A já nevím, co všechno. Ale víte, hele, britská královská rodina, to je přeci neuvěřitelný relikt historie, ne? Minulosti vlastně. Ale jak je to vlastně skvělá, oblíbená instituce. Britové je milují pořád. I mladí. A normálně, já vím, že milují i umělci, takový jako hubatý hodně, tak mají rádi královnu svoji. Což u nás, vemte si, prezidenta nemají rádi prostě na Václaváku umělecká fronta třeba. Ale jim to ohromně furt drží. A vzpomněte si na tu svatbu jeho bráchy s Kate. Plnej Londýn, to jsem probrčil, 100 miliony lidí po celém světě to sledovali. Jak se no. proto natchnou, ne? Pro takovýhle pár. Já jsem říkal, jak je to úžasný. Vy si z toho děláte legraci. Já jsem to sledoval celý. Ale to žádná jiná země nemá takovou instituci, pro kterou by se nadchly stovky milionů lidí po celém světě, ne? Pravda. A tyhle ty dva prostě chtějí páchat dobro. A já vždycky říkám, jakmile začnete páchat moc dobra, končí to zlem. A teď to tady máme. Že to tady, no. Ale jak jsem přecvakával kanály, tak jsem, víte, jak to, taky máte dálku ovládání doma, už ne? Máte nějakou myslím, že něco máme na stole. Tak jsem tam, a mě tam skočila Al Jazeera, a tam to někdo komentoval, teda zrovna jako arabsky a tak, jo. Nevím, co říkal tam nějaký pán, ale byly tam ilustrační fotky všelijaký a záběry, jak když někdo mluví, a bylo tam na královnu záběr. Babka drží prostě fazonu. Jo, to je neuvěřitelný, ne? No a jak... A i na Al Jazeera, jo, mají rádi. Tak no, vidíte? Byl tam nějaký shot prostě kolem toho. Vy jste tomu nerozuměl, co řík? Nerozuměl, ne. Ale víte, co bylo, já nerozumím ani anglicky, ale to je jedno. Ale důležité je, že oni se prý k ničemu nevyjadřují, ten Buckinghamský palác. Ale novinka je, že William se utrhnul a řekl včera, že má v plánu bratrovi zavolat. Fakt jo, to je úžasný, to je úžasný, to je komuniké. A teď tím to žije celá Anglie, že William to má v plánu. No. Prosím vás, já se nedivím, že oni nemají rádi v tom Buckinghamském paláci tu paní. Meghan. Protože oni si představovali pro prince, víte, někoho jiný, herečka. No jasně, no. Taky mohl přijít s Geislerovou. Herečka amerických seriálů. Tak oni chtěli druhou Kate, ne? Prostě. Myslím si, no. Normální Britku. To by krásně zapadlo, a on přivedl tady tu dámu, která je prostě ze show businessu, že ona, jak jsme říkali, že drží fazanu, ale to víte, že babka si řekne jako v klidu někdy, když možná je sama. Cítili konkurenci, protože ta britská královská rodina je přeci skvělý show business, ne? To je snad největší show business po papežovi je, na světě, ne? Je. Babka někde seděla tam, popíla ten čaj a říkala, ty komediantka, ty něco takového. Určitě bylo. Já tomuto nefandím, musím říct. Tady těm výlevům chtěli odejít, tak odešli, tak mají žít někde v poklidu, ne? Tak oni přeci řekli, už jako nechceme mít s rodinou nic společného ani finančně, ale pár těch peněz ještě vzali, ne, na svůj, jako na režii těch, no, toho svýho dobra. Podívejte, on prohlásil, myslím, že v tom interview Harry, že má peníze pouze z dědictví po matičce, tedy po princezně Dianě. Pouze, říká. Pouze. Tak to tam říkal. Že to bude málo asi. Nevím, jak byla Diana zajištěna. A po ní asi dědili jenom ti dva kluci, ne? Nebo ještě? Hele, nevíme. Já nevím. Víte, kdo je expert největší na všechny věci ohledně? Vím. Bohužel nemocný. Bohužel teď nemůže nám to objasnit. Pan Forejt, no. Držíme mu palce. Tak, Babiš s Orbánem a Netanyahuem. Jste to řekl dobře. Jste si natrénoval, ne? Do rána jsem. Jo. Hovořil o možnosti zapojení Česka a Maďarska do společného výzkumu a vývoje vakcín. Tak. A co k tomu? Hele, hovořili. A hovořili. A hovořili. Hele, já k tomu mám jednu věc, krátkou, která vám to osvětlí. I europoslanec a šéf vedení širšího ODS Jan Zahradil Babiše pochválil za to.
Že, fakt. A, jo. Takže teď víte, jako, že to asi musí být strašný úspěch, když Babiš je pochválí i člen ODS. Tak to čumím teda. Tak už tomu nemusím nic říkat. No ne, no a není to s křížkem po funuse? Výzkum a vývoje vakcíny, vakcína tady je? Teď já myslím, že nemáme dost, a pokud vím, tak AstraZeneca znovu ohlásila, že dál snižuje. Takže, no já vím, tak svět vyrábí už Johnson & Johnson a Moderna a všechno. Já myslím, že jich furt není dost. Jo, že to pojede. A je dobrý mít něco, si myslím, mimo vakcíny, který schvaluje a nakupuje Evropská unie podle posledního vývoje v Bruselu. No bylo by lepší, kdyby jsme to vyráběli tady. To jako... Jasně. Tak ho tak bývalo, že každá země víceméně měla svoje vakcíny. To se vlastně až v posledních letech jsme to jako předali někomu jinému a těm pár největším farmafirmám. To tak nebejvalo. No jo. Co budeme dělat? Nasadíme si respirátory a budeme čekat. Budeme čekat. Těším se, Petře, na vaše středeční vysílání na YouTube. Já už se nemůžu dočkat. Máte úspěch ohromný. Vy taky. Já taky. Jsme se pochválili takhle. Tak jo, mějte se hezky a těším se na příště. Vy taky, naschle. Petr Holec a podtrženo, sečteno.